poutavou výstavu fotografií můžou zhlédnout návštěvníci Městské galerie Otrokovice. Expozice s názvem Kamčatka, tady začíná Rusko, představuje dílo cestovatele a fotografa Lubomíra Petříka. Téměř 70 snímků si mohou zájemci prohlédnout až do 3. března. Kamčatka je zvláštní země, pro nás hodně neznámá, úžasná, chvilku drsná, chvilku strašně krásná. My jsme se zúčastnili takové akce, nebylo to s žádnou cestovní kanceláří, byla to soukromá akce, takový soukromý výlet. Strašně nám vyšlo počasí. Kamčatka je známá tím, že tam téměř každý druhý den prší nebo je zataženo. A my jsme z těch 26 dnů, které jsme tam strávili, tak jsme měli zhruba 18 dnů krásné slunečné počasí. Takže byla drsná, ale stálo to za to. V každém případě bych cestu na Kamčatku určitě lidem doporučil, protože pro nás je to hodně neznámá země. Není nutné se obávat nějakých problémů z hlediska ruského státu. V podstatě potřebujete na cestu na Kamčatku platné vízum do Ruska a pozvání nějakého občana z Kamčatky. Je to bezpečná země.